Zdraví vás Monty a zde Felixem v pozadí. Felixi, pozdrav. Čau lidi, odebírejte můj kanál a jeho nády, tomu dislike na video, díky. Svině. S Černochem? Drž ho, já se zabe! Mamo, tu na, pojď! To je zabij. Já se ti špatně. Policejní brutalita! Jak ti mohu říkat? Co? Au, příště, jak ti mohu říkat? Nevím něco. S honimírem. Ne, je to honik. Černá brutalita. Drž ho. Nazdar lidi! Tady jsme nějaký dramatický pohled. Co mi do ruce? A nejde to vidět. Sakra. To se sakra. To zavírá. Kuk. Sakra. Ne, promiň, já to vystřihnu. A co? Zatím se nedělo tebe žádný video. A co? A já od tebe, jo? Tak vidíš. Ne, tak nikdy nestíhá. Že si budu muset brzo zavít. Dáme překážkovou dráhu naživo. Kdo má telefon? Já ho mám v kapse, můj stříp. OK, vymyslete mi dráhu a já to dám naživo. Telefon. Tak třeba schody. Jež, předveď to. Ne, já. Stříhněte si. Já jsem lepší architekt. Stříhněte si do videa. Raz, dva, tři, teď. Je to natočený, Matěj první. Předváděj právě teď. To je všechno. Možná. Chceme to měřit tobě? No ne, nebudu to měřit, já to dám naživo. No, jestli Končíme. čas. Jo, to jo. Tak jo, Matěj, když tam mu tam budeš pomáhat, já jsem to... Ne, já budu to. Ale to je od stole, to máme jako... No, já jsem připravený. 3, 2, 1, teď. Vidíte? A kurva, jo. Čas, 10 vteřin. Kurva, vadí, co to proletaj z toho. Běží. Stop. A má 19 vteřin na 26. Ukaž do videa. Tam, že jsi stál. To je vidět, dobrý. Tak jo, to je přibližená. Ne, no. Předveď. Klouzačka, tunel, kruhy. Ne, nejdřív schody, klouzačka. Nahoru. Ne, schody, tunel.